startují nejaktuálnější dačické zprávy. Také na přelomu dubna a května pro vás dačická televize připravila pozvánky i reportáže o dění ve městě. Pojďme hned na tu první. K poslednímu březnu měli pejskaři v Dačicích zaplatit poplatek ze psu. Místní živnostenský odbor ale eviduje desítky těch, kteří to ještě neudělali. Pokud tak neučiní v nejbližších dnech, může jim radnice sazbu navýšit až o polovinu. Městský úřad v Dačicích eviduje více než 850 pejskařů. Na poplatcích z domácích mazlíčků vybere radnice okolo 200 tisíc za rok. Pro letošní rok mohli majitelé psů platit do konce března. Někteří ale na živnostenský odbor nepřišli a radnice eviduje i neplátce z minulých let. K dnešnímu dni evidujeme teda 53 držitelů psa, který tento poplatek nezaplatili. Dlužná částka je teda ve výši 16 200 korun. Tito držitelé psa budou vyzváni k úhradě poplatku a v případě, že tento poplatek na základě výzvy neuhradí, bude jim dlužná částka o 50% navýšena. Z loňských let evidujeme celkem 9 dlužníků, ta dlužná částka dosahuje cifry téměř 21 tisíc. Všechny nezaplacené poplatky byly navýšeny o 50% a předány na odborní vnitřních věcí k jejich vymáhání. Poplatek ze psa se pohybuje od 100 po 1300. Záleží třeba na tom, zda zvíře žije v rodinném domě, jestli je očipované a nebo zda má tetování. Za štěňátka do 3 měsíců se platit vůbec nemusí. Je ale třeba, aby se jakákoliv změna hlásila na úřadě včas, a to nejpozději do 15 dnů. Chtěla bych teda požádat všechny držitele psa na území města Dačice, aby dodržovali nejen vyhlášku o místních poplatcích, ale i vyhlášku 6 z roku 2009 a ta stanovuje pravidla pro volný pohyb psů na veřejném prostranství. Zaznamenáváme, že dochází k volnému pohybu psů. Bylo by vhodné, aby teda držitelé se s touto vyhláškou seznámili a dodržovali. V Dačicích by pejskaři měli své psy venčit zásadně na vodítku. Výjimkou jsou vyznačené lokality pod koupalištěm, za lávkami a nebo pod nemocnicí. Mimo to, že psy často pobíhají bez vodítka tam, kde nemají, je tu ještě jedna věc, která trápí nejenom radnici, ale také mnohého obyvatele města. V Dačicích máme evidováno 852 psů, což je poměrně vysoké číslo. Chtěla bych poděkovat všem držitelům psa, kteří uklízejí po svých domácích mazlíčcích jejich exkrementy z veřejného prostranství automaticky, a těm, kteří tak nedělají, bych vzkázala, aby se nad sebou zamysleli, a požádala bych je, že všichni přece chceme žít v čistém a krásném městě. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Městská radnice průběžně spravuje desítky vodních ploch, které má ve svém vlastnictví. V současné době je třeba vypuštěný podvesní rybník v Malém Pěčíně. Tady vyjde revitalizace na 140 tisíc korun. Město Dačice má ve svém majetku více jak 40 rybníků a vodních děl a je právě starostí radnice, aby byly v dobrém stavu. Aktuálně jsme přistoupili k opravě rybníka podvesního v místní části Malý Pěčín. Tam bylo potřeba přistoupit k výměně požeráku a zároveň řešíme i opravu vymletých břehů. Rybník je od dubna vypuštěný, špatné břehy už byly zpevněny navezenou zemí. Nyní probíhá technologická přestávka, kdy čekáme na vyschnutí zeminy a poté ty břehy zavezeme kamenivem a osadíme nový požerák. Práce na podvesním rybníku se plánují do 1. květnového týdne. Za revitalizaci zaplatila dačická radnice 140 tisíc korun ze svého rozpočtu. Rybník město Dačice pronajímá společnosti Městské lesy Dačice SRO, které jej potom následně podnajímají a tento využívají v místní části Malý Pěčín. V Malém Pěčíně se mimo podvesního rybníka opravoval letos ještě terasový rybník a aktuálně se řeší i revitalizace rybníku Horní Trubní, který patří do soustavy vodních ploch mezi Dačicemi, Kostelním Vydří a Dolními Němčicemi. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Opět po roce propukne v Dačicích noc literatury. Na 5 místech města se všichni zájemci mohou setkat s různými předčitateli a poslechnout si zajímavé příběhy. Já bych chtěla všechny diváky Dačické televize pozvat na 2. ročník Noci literatury. Bude se konat v Dačicích 11. května, to znamená ve středu od 19 do 22 hodin. Na 5 místech v Dačicích na Palackého náměstí a v okolí můžete prožít zajímavý večer se zajímavými předčitateli a budou číst každou půl hodinu ukázky ze současné evropské literatury. Všichni jsou srdečně zváni.
Jarní i podzimní farmářské trhy jsou v Dačicích oblíbenou a vyhledávanou atrakcí. Proto se před poslední dubnovou sobotu sešli prodejci, aby zájemcům nabídli ty nejlepší možné produkty. Děti obdivovaly domácí zvířátka v místním minizoo a k poslechu tradičně vyhrávala hudba. S jarem do Dačic přišly i tradiční farmářské trhy. 23. dubna pod Lipkami vyrostly stánky s pestrým výběrem. Prodejci nabízeli pečivo, masové produkty od ryb po klobásy, nechyběly sýry nebo třeba zelenina. K dispozici byly i bylinky, káva či sypané čaje. Pěstitelé ocenili nabízené sazenice nebo stromky. Na své si tedy přišel jistě každý, kdo se na jarmarku zastavil. Všeobecně se teďka rozšiřuje trend farmářských trhů, protože lidi zase se vrací k těm výrobkům přímo těm lokálním, jakoby ze dvora. Myslím, že je to i dobré místo pro setkávání lidí. Na tržišti se myslelo i na nejmenší. Letos se už po třetí představila minizoo hospodářských a domácích zvířat. Zvěřinec byl k vidění tentokrát v rozšířeném podání. Děti tak měly o zábavu postaráno. Učili se poznávat méně obvyklé druhy, nebo se s některými zvířátky pomazlili. Jsme přijeli z Malého Pěčína, aby jsme děti trochu vzdělali, jak vypadá jehňátko, jak vypadá kůzlátko, telátko a jiný zvířátka. Vypadají, že zvířátka docela poznávají a vypadá, že se jim to líbí. Farmářské trhy pořádá Zdravé město Dačice. Při výběru prodejců se klade velký důraz na kvalitu regionálních výrobků. Na letošní čtvrtý ročník se opět sjelo kolem 30 stánkařů. Někteří z nich se na této akci objevují pravidelně. Dačice jsou už naše tradiční akce, ale jezdíme i na další akce v okolí. Prodáváme uzeniny Mephisto ze Studené a prodáváme ovocné a zeleninové mošty, které si sami vyrábíme. Lidé můžou ochutnat naši specialitu, která se jmenuje Turbomošt, což je hrušková pálenka a dolité je to horkým moštem, je to výborné. Prodávám ovocné stromky od jeřábů, jabloně, třešně, višně, hrušně, meruňky, broskvoně. Potom je tam drobné ovoce, rybíz, maliníky, borůvky a potom něco z málo z okrasných stromků. Už jsem tady po několikátý, asi po čtvrtý, po pátý, myslím. Určitě přijdu i na podzim. Jarní trhy se v Dačicích vyvedly. Na ty podzimní se můžeme těšit už 1. října tohoto roku. Z Dačic Lucie Havlíčková. Dačické mažuretky chystají další veřejné vystoupení. Kdo se chce podívat, může přijít do Zámeckého parku 1. květnovou sobotu, a to ve 14:00 odpoledne. Ráda bych všechny dačické diváky pozvala na akci vystoupení v parku dačických mažuretek, které pořádá Dům dětí a mládež v Dačicích společně s Městským dechovým orchestrem Základní umělecké školy Dačice. Vystoupení se koná 7.5. v amfiteátru v parku a diváci se můžou těšit na vystoupení dačických mažuretek, nové kostýmy a nové skladby pro rok 2016. Vstupné bude dobrovolné. Návštěvy, při kterých do Dačic zavítali Eduard Beneš, Václav Havel a Václav Klaus, přiblíží už v květnu nová expozice na výstavní chodbě Dačického muzea a galerie. Informace i snímky o bývalých prezidentech v Dačicích budou k prohlédnutí už od 7. května. Připravili jsme další z takových menších výstav s názvem Prezidentské návštěvy v Dačicích. Podnětem k tomu je vlastně 70. výročí od návštěvy prezidenta doktora Eduarda Beneše v Dačicích v roce 1946. A my máme v našem sbírkovém fondu množství fotografií vlastně tady z této návštěvy, které bylo tehdy byla věnována velká pozornost. Takže ta výstava bude probíhat od 7. května na té naší výstavní chodbě a nebudeme se věnovat už dle názvu, že o prezidentské návštěvě, jenom té návštěvě v 46. roce, ale bude tady připomenuta i návštěva prezidenta Václava Havla a to bylo v roce 1997 a ta poslední vlastně prezidentská návštěva je z roku 2006, kdy jsem přijel Václav Klaus s manželkou. Takže to je vlastně obsahem tady této výstavy, ale to gro skutečně bude věnováno té první prezidentské návštěvě v roce 1946.
Tak jako každý rok slavila mateřská škola za lávkami Den země. Během sobotního odpoledne připravili učitelé pro předškoláky nejrůznější atrakce, které měly děti naučit, jak zacházet s odpadky, anebo vysvětlit, jak se chovat v přírodě. Do školkového areálu také zavítalo popelářské auto, jenž se těšilo velkému úspěchu. Předposlední dubnovou sobotu přivedli rodiče své děti do mateřské školy za lávkami, aby společně oslavili Den země. Svátek planety pochází z Ameriky a pro svou oblíbenost se dostal až do Evropy. Hlavním cílem je vzdělat předškoláky v problematice odpadu a naučit je, jak s ním zacházet. S nápadem jsme přišli my paní učitelky, jelikož jsme byli na jedné akci, která se jmenovala trochu jinak, byla s podzimní tématikou a moc se nám to líbilo, takže ten nápad potom vznikl, že bychom něco podobného mohli právě udělat k té oslavě Dní země. My se snažíme vést děti k tomu, aby měli rádi vlastně naše město, především svoji školku, a od toho potom odvíjíme další práci s nimi i v mateřské škole. Jelikož mateřská škola již 7 let patří do projektu Uklidíme svět, byla k dispozici také výstava, na které se podílely i ostatní dačické školky. Návštěvníci si mohli prohlédnout fotogalerii, obrázky, ale i výrobky vytvořené z odpadků, které děti dělaly doma s rodinou. Expozice je v současné době k vidění na městském úřadu. Tato akce Uklidíme svět vlastně nepojednává jen o tom, že si vezmeme rukavice a nějaký pytle a jdeme uklízet, ale předchází tomu mnoho jiných činností, kdy vlastně se hravou formou učíme třídit do kontejneru různé ty odpady a teprve potom následuje ta praktická činnost s dětmi. Děti obcházely jednotlivá stanoviště, kde plnili jednodušší i těžší úkoly. Mohli něco nakreslit, napsat přání planetě Zemi nebo si rozšířit obzory v oblasti přírody. Svou pozornost bez pochyby měla i prohlídka popelářského auta. A co se ti tady nejvíc líbí? Popelář. Co to se dělá? Jsme do nich zamilovaný. Do popeláku. Skákací hrad. Přenesování vody z tamhle z toho kebojka do toho druhýho. Mně se líbí nejvíc tady ty tyče. Tady tohleto skládání. Co se ti tady nejvíc líbí? Žába. Pucle. A tobě? Živočichy morský. A tobě, co se nejvíc líbí tady? Všechno. Vyrábění. Mateřská škola pořádala Den země letos již po 16. Akce je stále velmi úspěšná a hojně navštěvovaná. Z Dačic Lucie Havlíčková. O víkendu se hráli fotbalisté Dačic na domácím hřišti další utkání v rámci krajského přeboru. Tentokrát přivítali mužstvo Sokolu Sedlice, svého soupeře v tabulce. Proto bylo utkání pro oba celky velice důležité. Obě mužstva si chtěli připsat 3 body. Zhruba 100 diváků přišla v sobotu shlédnout na fotbalový stadion v Dačicích další utkání jarní části fotbalové sezony 2015 a 2016. Centropen Dačice v 22. kole hostil tým Sokolu Sedlice. Pro oba celky to byl velice důležitý zápas. Hosté domácí překvapili vysokým pressingem a také aktivitou od samého začátku zápasu. Dačickým fotbalistům se také nepovedlo na začátku utkání proměnit několik svých šancí a tak poprvé vsítili zhruba po půl hodině hry hosté. Po první půli tak fotbalisté odcházeli do šaten za stavu 0-1. Hráčům Sedlic se ale dařilo i po přestávce a v 68. minutě přidal Šrámek 2. branku. Domácí poté posílili útok o 2 útočníky. Tím se jim podařilo dostat hosty pod tlak a v 81. minutě se jim povedlo zredukovat skóre na 1-2. Alespoň bod do tabulky zachránil před závěrečným hvizdem sudího, a to v 68. minutě dačický Jindra. Utkání centropenu Dačice proti Sokolu Sedlice skončilo remízou 2-2. Víc už toho pro vás tentokrát nemám. Děkuji za vaši pozornost, mějte se dobře a někdy příště na viděnou opět při sledování Dačické televize.